Můžeš. Dobrý den, vítejte u našeho 21. dílu, který bude jako obvykle věnován našemu oblíbenci, českému vlastenci Furs Walderode. Tento vlastenec je naprosto neuvěřitelný, byl příslušníkem, jak jsme v minulých dílech dokázali, elitní nacistické kontrarozvědky Abwehr, která se podílela na deportaci 83 tisíc českých státních občanů židovského původu do Terezína a následně do Osvětimi. Byl členem čety Dormečů, čili překladatelů, která byla nasazena proti českému odboji a která díky zrádám českých úředníků, kteří prchali tak rychle ze svých velvyslaneckých koryt v Paříži a v Bruselu, že nechali seznamy svých spolupracovníků na pospas Němcům, tak umožnila naprosté rozkrytí českého západního odboje. To byly dokumenty, které jsou k dispozici v centrálním archivu Ministerstva obrany Ruské federace, takže by je někdo mohl zpochybňovat, že jsou jaksi z východu, tak proto jsme se dnes zaměřili na západní dokumenty, které prokazují to samé. Čili dnes budeme citovat z dokumentů, které jsou uloženy od konce války v Kongresové knihovně Spojených států amerických. A ty prokazují to samé. Podle těchto dokumentů 4. července 1939 pan Karl Friedrich des Furs Walderode osobně navštívil zastupujícího říšského protektora pro Čechy a Moravu a vedl s ním přátelské rozhovory. Následně se zúčastnili příslušníci rodu Walderode, možná i sám tento van Walderode, další řady osobních rozhovorů se samotnými tedy zastupujícími říšskými protektory pro Čechy a Moravu. Z těchto dokumentů je zcela jednoznačně jasné, že pokud někdo chodí na přátelské služební rozhovory vlastně k Hitlerovu zástupci v Čechách a na Moravě, který podepisuje rozsudky smrti nebo má takovou pravomoc, tak je osobou prověřenou. Dalším dokumentem, který je k dispozici, je opět ze 4. července 1939. Dokument, který se jmenuje v němčině Fragboten zum Feststellung der deutschen Volkszugehörigkeit. V podstatě to znamená, že je to dokument, kterým se stanovuje německá státní příslušnost. Tak tento dokument opět 4. července 1939 Karl des Furs Walderode podepsal. Na základě něj se stal říšským státním příslušníkem. Již předtím byl Furs de Walderode členem nacistické strany, která rozvracela Českou republiku, a tedy Československo v tehdejším případě, a to sudetoněmecké strany. Tato sudetoněmecká strana zanikla sloučením s NSDAP, tedy od okamžiku zániku této strany byl příslušníkem NSDAP. Jeho stranická legitimace je zachována v seznamu členů. Pouze se toto členství nemůže hledat v Turnově, ale musí se hledat v Praze, protože z dostupných archiválií jednoznačně vyplývá, že Furs de Walderode měl trvalé bydliště v Praze a byl členem nacistické strany v pražském obvodu. Měl vystavenou členskou legitimaci pro sudetoněmeckou stranu a tím zánikem této strany se stal členem NSDAP. Argument je velmi jednoduchý, tak toto bylo ze zákona v Německu a samozřejmě nastupuje povinnost taková, které si soudy České republiky zásadně nevšímají. Totiž po jednou ze základních povinností příslušníka NSDAP, čili nacistické strany, bylo platit členské příspěvky. Neplacením členských příspěvků byste se dostal do velmi vážných problémů se soukoly nacistické moci. Je takřka nepředstavitelné, že by Furs Walderode neplatil členské příspěvky. By byl zřejmě velmi popotahován a v každém případě by nikdy nemohl projít prověrkou spolehlivosti pro Abwehrstelle. Dalším datumem, který je zajímavý, je 4. červen 1944. Z historie víme, že to je den D, kdy se Američané a spojenci vylodili ve Francii. Ten samý den se
na pana Walderode obrátili pracovníci Říšského ústavu pro archivy, důležité archivy, a to samotný jeden z jeho předsedů, myslím, že se jmenoval doktor Krečmar nebo Krečke, to není důležité, to si v dokumentech mohou badatelé najít. No a samozřejmě výsledkem této domluvy bylo, že Forst de Walderode ukrýval na Hrubém rohosci francouzská akta Abwehrstelle a francouzské tajné služby. Tedy v okamžiku vylodění spojenců se obrátili na prověřeného důvěrníka. Jistě chápete, že nemůže ukrývat akta tajné služby nikdo, kdo není dokonale prověřený. Česká republika pravděpodobně z řady těchto výsledků svých šetření vycházela při samotné kauze Walderode. Tu kauze Walderode vyřešila Česká republika jasným a zcela zřetelným protokolem. Ten protokol má historické číslo uloženo v archivu a číslo archiválie je A4605-0/5/1947-6/2. Tento protokol je usnesení Ministerstva vnitra České republiky ze 12. srpna 1947, ve kterém se odmítá žádost Karla Friedricha des Forst Walderode o to, aby se stal českým občanem. V odůvodnění je uvedeno, že jmenovaný nesplňuje podmínky pro zachování československého státního občanství podle ústavního dekretu prezidenta republiky číslo 33/1945. Čili tímto usnesením bylo potvrzeno odebrání, definitivní odebrání československého státního občanství pana Karla des Forst Walderode. Protokol má jasné evidenční číslo. Zároveň se v dokumentu dočtete, že s písemným rozhodnutím mu byly doručeny a vráceny veškeré podklady, které připojil ke své žádosti o obnovení československého státního občanství. Čili z hlediska práva platného v České republice případ Walderode byl 12. srpna 1947 uzavřen tím, že Karlu des Forst Walderode nebude vráceno české státní občanství. Velmi zajímavý dokument, zase jeho třeba hledat. No a přesto, jak vidíte, pan Walderode anebo jeho dědička se neustále domáhají. Domáhají se toho, že poté, co ministerstvo vnitra vydalo právně závazné usnesení, nastoupili jacísi čeští státní úředníci, kteří jsou v dokumentech popsáni jako Steklý, Skořepa, Výborná, Lamač a Stýbl. A tito úředníci, obvodní úředníci a nižší státní úředníci, v rozmezí od 16. prosince 1947 až do 11. listopadu 1948 vydali na nezákonných formulářích falešná potvrzení. Tato falešná potvrzení měla potvrzovat, že Forst de Walderode je českým státním občanem. Vtipem těchto dokumentů, které předkládá soudu neustále pan Walderode, je, že nejsou na jediném oprávněném tiskopisu typu D. Tento tiskopis typu D byl jediný, na který se mohlo přiznávat občanství. Byl přísně evidován a navíc musel každý takovýto tiskopis být zaznamenán v knize. Nic takového nenastalo. Tedy protokoly českých státních úředníků z Kořepy, Steklého, Výborné, Lamače a Stýbla jsou nezákonné. Je to, jako kdyby vám jakýkoliv úředník dal kus bílého papíru se svým podpisem a státním razítkem. To není žádný důkaz. To je úřednická svévole. Není-li samozřejmě tento dokument padělán. To je první věc, kterou používá Forst de Walderode. Čili naprosto české soudy
popírají skutečné usnesení s tím evidenčním číslem, které definitivně odebírá Fulde Valdeho de státní občanství, respektive nepřipouští jeho obnovu. On už nebyl státním občanem. On si požádal pouze o obnovu a té nebylo vyhověno. Číslo usnesení jsem vám jmenoval, jeho třeba vytáhnout z archivu. Zároveň je třeba poslat někoho do Kongresové knihovny Spojených států amerických a vážně se zabývat, jak je možné, že tento pán navštěvoval říšského státního místodržícího v České republice, tedy osobu, kterou vyhlašoval, která vyhlašovala stané právo a podobně. No ale to nejhorší se nastalo teprve po revoluci. A je to spjaté s činností Jana Rumla. 16. dubna 1991 navštívil Fors Walderode osobně Jana Rumla a ten ho ujistil, že je občanem České republiky. A dokonce na základě pokynů Jana Rumla 24. července 1991 byl vydán Forsovi Walderode občanský průkaz číslo AD 228822 a vydala ho Policie České republiky obvodní oddělení pro Prahu 5. V daném okamžiku vydala občanský průkaz osobě, která nebyla občanem České republiky. To byl začátek soudních tahnic. Ministerstvo vnitra, dokonce civilně správní úsek, usnesením z 22. června 1992 rozhodnul, že Fors de Walderode není občanem České republiky. Přesto ministr vnitra Jan Ruml opět toto rozhodnutí ignoroval. A 25. srpna 1992 využil své pravomoci a osobně udělil Judr Karlu Friedrichu des Fors Walderode československé státní občanství, a to listinou o udělení státního občanství, a teď se podržte, jako osoby hodné zvláštního zřetele podle zákona číslo 39/1969 sbírky, tedy zákona z nejhlubšího období Husákovy normalizace, který byl určen proto, aby se mohlo české státní občanství udělovat rozhodnutím komunistické státní moci osobám z řad sovětských okupantů. 10. prosince 1993 podala generální prokuratura České republiky proti rozhodnutí ministra Jana Rumla protest a navrhla odebrat Judr Karlu Friedrichu Fors de Walderode občanský průkaz. Rovněž tak upozornila na to, že osvědčení o zachování českého občanství z 16. prosince 1947, vydané tedy úředníky Steklým a tou bandou, je protiprávní, protože bylo vydáno jinak, než předepisoval zákon. O tomto protestu měl opět rozhodovat ministr vnitra a ministr vnitra Jan Ruml tuto stížnost zamítl. Číslo tohoto rozhodnutí je 18-12-89 ČJ 2 II. lk. 22/94/2. 8. března dokonce Jan Ruml osobně tvrdil lživé informace, a to pod spisovou značkou číslo jednací II. (OSOM/5/1/85/) a tvrdil, že Fors de Walderode obdržel zachování československého státního občanství po roce 1945. A to nebyla rozhodně pravda. Následně se do kauzy Walderode aktivně zapojili kromě Jana Rumla
i další osoby, například Pavel Bartinka z Občanské demokratické aliance. A v písemných intervencích ze 30.12.1992 a 22.12.1992 intervenoval za kauzu Walderode ve prospěch pana Walderode. To samé prováděl i již zemřelý ministr vnitra Lux. Všechny tyto důkazy jsou státu dostupné. Vystupování Pavla Bartinky a Jana Rumla je zcela jasně třeba dávat do souvislostí s plánem sudetoněmeckého ideologa, o kterém jsme hovořili. Tilman Asmus Fischer prohlásil, že je třeba rozbít český národ, polský národ a odstranit Kaczyńského, Klause a všechny české vlastence z politického života. Tady jsou dvě jasné stopy. Jan Ruml vydává neoprávněně české státní občanství. Furs de Walderode. Ten samý Jan Ruml později je strůjcem sarajevského atentátu na pana Klause. Dalším, kdo v kauze Walderode aktivně vystupuje, je Pavel Bartinka. Pavel Bartinka je osoba, která stála za kandidaturou profesora Jiřího Drahoše v prezidentské volbě proti Miloši Zemanovi. V tehdejším týmu profesora Drahoše pomáhal Libor Kudláček, někdejší poslanec Občanské demokratické aliance. A ten po odchodu z politiky založil spolu se svými přáteli Bartinkou, Jiřím Růžkem a Pavlem Štalmachem poradensko-lobistickou firmu Euro-Office Praha Brusel. Jejím spoluzakladatelem měl být i poslední předlistopadový předseda SSMN, nechvalně známý biznismen Martin Ulčák. Kudláček k Drahošovi přivedl šéfa jeho kampaně Jakuba Kleindiensta, bývalého člena ODS a někdejšího starostu středočeského Nového Strašecí. A ten byl členem dozorčí rady společnosti, která organizovala různé losovačky a tak dále. A byla dokonce sledována v souvislosti s kauzou Rád. Tím se dostáváme do naší kauzy Hospimet, miliardám TOP 09 a celé řadě podivných operací. Přes tuto Kleindienstovu firmu Whenever se platí a fakturují výdaje prezidentské kampaně profesora Drahoše. Pro ty z vás, kteří to dost dobře nechápete, je třeba se vrátit k našemu desátému a osmému dílu. V něm jsme zadokumentovali volební podvody ve prospěch profesora Drahoše při prezidentské volbě. Tady máte osoby, které se paktují se sudeťáky a tyto osoby vymysleli kampaň Jiřího Drahoše. Oni ho vymysleli jako kandidáta, dosadili vlastně do funkce kandidáta a celou jeho kampaň z velké části financovali, řídili a používali firmy jako tu firmu Whenever proto, aby se platili Drahošovi účty za kampaň. Je to opět přesně podle plánu Tilmana a Asmuse Fischera. Ten plán veřejně podporují německá kancléřka Angela Merkelová, německý ministr vnitra Horst Seehofer a celá řada regionálních politiků, včetně německé AfD. Ten plán je velmi jednoduchý. Rozvrátit Čechy a Poláky takovým způsobem, aby dobrovolně se vzdali Benešových dekretů. Tento plán byl uskutečňován Janem Rumlem už v roce 1992. A to tím způsobem, že udělil nacistickému válečnému zločinci Furst Walderode české státní občanství z důvodu zvláštního zřetele.
Mně tady dneska chybí Jirka, aby se rozčiloval. Já se tak rozčilovat neumím. Tak se rozčilujte vy. Nacistický válečný zločinec, který překládal akta českých parašutistů a českého odboje. Jehož manželka byla členkou Lidového soudu Německa, který odsuzoval Čechy k smrti. Získává z důvodu hodných zvláštního zřetele české státní občanství. To je neuvěřitelné, ale to je jenom jeden ze způsobů, před kterým stojíme. Protože když se podíváte opět do listiny osob, které podporují takzvané hnutí několika chvilek, opět tam najdete Krištofa Kudláčka z Pardubic. Pokud se budete zabývat tím, kdo je Libor Kudláček, zjistíte, že je z Pardubic a má syna Krištofa. A tak bychom mohli donekonečna pokračovat. Tady probíhá řízená kampaň, jejímž úkolem a cílem je donutit Čechy, aby se vzdali Benešových dekretů, aby se vzdali majetku, na který mají nárok. A zároveň, aby nepožadovali po Německu tu astronomickou sumu, kterou mohou požadovat. Jak jsme zmínili už v minulosti, jedná se o 19,4 miliardy amerických dolarů v hodnotě k roku 1959. Ta suma podle některých výpočtů může dosahovat až hodnoty 3 bilionů korun. Pro ty, kteří nemáte orientaci v takto vysokých číslech, jedná se o sumu zhruba odpovídající třem českým státním rozpočtům. Čili Němci nám, Čechům, dluží 3 státní české rozpočty. Němci mají přebytky, my bychom tyto peníze potřebovali. Němci samozřejmě mají velký strach, že bychom je mohli chtít, protože samozřejmě na to jsou rozhodnutí spojeneckých tribunálů, komisí a mezinárodní smlouvy a tyto peníze jsou vymahatelné. Proto podporují útok sudetoněmeckého landsmanšaftu na Benešovy dekrety. Jde o to odstranit z politiky Babiše, Klause, Zemana a celou řadu jejich následovníků. Já sám jsem již několikrát zveřejnil, že Babiš je také darbák, také krv. Dokonce i Zeman je darbák. I k němu se dokážeme dostat velmi blízko, dokonce do jeho rodiny, k tomu, co všechno dělali. Ale tady je základní problém. Ti, kteří demonstrují proti Babišovi, Zemanovi a Klausovi, demonstrují proto, že si to přeje německá vláda a německý landsmanšaft. A to je závažnější problém. A samozřejmě lidé, kteří tuto kampaň financovali na začátku a stojí v jejím zákulisí, jako paní Veronika Wendlová, která milionky let řídí, jsou bývalí osobní pobočníci Kalouska a spol. A Kalousek a spol, jak jsme už několikrát odvysílali, je šéfem té největší zločinecké bandy, která vám v tomto desetiletí ukradla desítky miliard korun z vašich kapes. Tito lidé mají strach. A záleží na vás, jak s tím naložíte. V každém případě vás prosíme, abyste navštívili stránku petice.cz elektronickou. Je na ní zveřejněna naše petice. Petici najdete i v odkaze na našich stránkách na kanále YouTube. Rovněž tak jako náš účet, pokud byste nás chtěli někdo v našem úsilí podpořit. To je k dnešnímu vysílání asi tak všechno. A je to hrozné, ale uvědomte si, že majetek za 3 miliardy korun bude možná ztracen jenom proto, že si tady nějaký Jan Ruml dělal, co chtěl, a jenom proto, že nikdo nechce zajít do archivu a vyhrabat data. Tak je to na vás. Co s tím budete dělat? Mějte se a těším se příště. Kolik to bylo? 20 minut?